Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz, kde jsme si pro vás připravili vzdělávací program s názvem Škola Affiliate Marketingu. Vítáme vás v prvním díle Affiliate Marketing. Úvod do Affiliate Marketingu. V této škole se dozvíte, co je Affiliate Marketing, co to obnáší, jak s tím začít, abyste dokázali vytvořit stabilní finanční příjem z internetu. A také jak k tomu můžete využít životbezhranic.cz, aniž byste nutně museli mít své vlastní webové stránky a přitom získávat pravidelný měsíční příjem z internetu. Jestliže vás toto téma zajímá, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přejeme vám hezký den, uvidíme se na druhé straně.